Napiješ se. Pak začneš vařit. No, takže já si jako první uvařím vajce. Protože ať to prostě už mám přechystaný. Mezi tím, než vlastně udělám to, tak si přichystám ty vajíčka, jo? Tak, teď si v kastrolku, kterým budeme dělat prostě tu máčku, rozehřejem 3 lžíce másla, trocha oleje, aby se to maslo nepřipálilo, a 3 lžíce hladké mouky. Jo, prostě dáváš to vodolka, aby se udělala taková světlá jížka. Jo, ukážu. Jo, třeba to bude takhle vidět. Takže teď jsem tam dala 1 lžicu, druhá lžice, ještě trošku, hele, když tam bude víc